Čau, já jsem Kubax a já vás zdravím u dalšího random vlogu. Tento random vlog bude opravdu rychlý a takový o našem speciálním videjku, které dnes bohužel se nebude natáčet, ale již možná až ten další pátek, protože Honzi, který Jenda, vůbec nemá čas. Počkej to se koukl dolů. Nemá čas, protože zase jede. Zase do druhé ruky jede i babice. No. A jsem na balkoně, jde babice a já nechci natáčet to s Michalem sám, protože Michal ani není v našem kanále. A ještě bych vám chtěl říct, že možná dnes budete mít unboxing nebudu říkat. Mluvím o tom skoro v každém random vlogu, tak možná už víte, o co se jedná. Byly ruce No. Co vám to chtěl ještě říct? No, jo, takže bychom mohli mít už, buď dnes, nebo zítra random vlog. Nebude to mít taky, ale mohli byste mít, jak se to jmenuje? Jo, hru z peska. Z PlayStation 2 byste měli ten fotbal pesko nebo FIFU. Ale to ještě nevím. Tam takovou hůru, to zapotí. Takhle položím. A co bych ho ještě tak mohl říct? Dneska byla škola opravdu v pohodě. Pardon, mě se to vyplo, právě mi někdo zavolal. No ale skončil jsem u toho, že dneska byla škola opravdu v pohodě. A nic víc by vám, nevím, co bych řekl. Jste řekli, možná si to vypnu snad, nevím, já to zkoušel. Zapojím si. Právě jsem nabít mobil, že já si dám sem. Ale jo, takže. Ale neslibuju určitě, jestli bude random vlog, protože... Co mám pořád s tím random vlogem? Ten je, ale neslibuju jistě, jestli bude ta nejmenovaná věc, kterou bych měl dneska dostat, ale snad bude. Právě jsem teda přišel domů, když jsem šel natáčel jsem random vlog, protože nebyl ani čas. Jsem pospíchal domů, protože je pátek, komu by se nechtěl domů. Prosím tady na našem Game Studiu, na našich stránkách, YouTube, kanálu a už vymýšlíme, ježišmarja, chceme s Jindou udělat to speciální videjko, vám řeknu, o čem bude. Bude to takové představení naší úvodky. Protože jak si můžete všimnout na naší stránce kanálu, nemáme úvodní stránku, tak právě ještě se musíme vyfotit a takhle a upravit, protože takový 2 dny. Proto, si to sem vložím, tak. Ještě. Ale asi budu muset jim natočit šejka, protože to dneska neměli, takže se tady rovnou zapnu. Shake and fidget. Na světě 25, tak. A možná, že bych mohl, jsem si řekl, že bych měl že bych mohl mít prostě měli byste plochu, ale že bych natáčel i sebe. No a to, já nevím, jestli jo nebo ne. Nevím, uvidíme. To půjde, takže si rovnou dáme hospodu a já si tady zapnu natáčení. Takhle se zapíná. No a co bych vám tomuhle ještě random vlogu řekl? Asi nic. Ale ještě si musím otevřít jednu věc. Pardon. Tak. No ale to by bylo asi k tomuhle random vlogu vše, protože nevím, co bych vám řekl. Jestli dneska někam půjdu, tak ho určitě zase natočím. Protože když někam půjdu, natočím ho hned, protože proto. No ale teď to už bylo. Teď to by bylo vše k tomuhle random vlogu. A já se s vámi rozloučím, jestli se vám toto video líbilo, ohodnoťte ho lajkem. Jestli chcete být informováni o našem kanále, dejte odběr. My se na vás budeme těšit v dalších unboxingách, random vlogech, videí a tak dále. Takže zatím čau.